zapláču. To nic, chybíš mi. Ty mě taky. Musím s tebou mluvit. Dobře. Ališio, přemýšlel jsem o tom. Vím, že jsem se choval tak divně a o ničem jsem s tebou nemluvil. Vypadal jsem jako šílený. Co jiného ti zbývalo? Chápu to. A je mi to líto. O nic nejde. Teď bude všechno dobré. Teď to bude dobré. Musíme mluvit potichu. Oni mě poslouchají. Můžou tu být mikrofony. Všechno ti řeknu, ale poruším tím vážně předpisy. Ale musíš vědět všechno. Ty mě totiž odsud musíš rychle dostat. Ališio, pracoval jsem pro naši vládu. Na velice tajných úkolech. Existuje obrovské nebezpečí. Jenže Rusové si asi myslí, že jsem moc důležitý, jak mě zatím ještě nezabijou. Sem mě zavřeli, abych nemohl proti nim pracovat. Zavolej do laboratoře, musíš najít William Parchera. Pomůže nám. Byla jsem u Wheelera. Skvěle. William Parcher není. Ale je. Pracoval jsem pro něj. A co dělal? Luštil šifry. Nosil si vládě balíčky do tajné schránky a ukládal je tam. Jak to, že o tom víš? Sol tě sledoval. Myslel, že o nic nejde. Sol, že mě sledoval. Nikdo ji neotevřel. Není to skutečnost. Nejde o žádné spiknutí, Johne. William Parcher neexistuje. Je jen v tvé hlavě. Pochopil jsi mě. Proučku. Jsi nemocný. Jsi nemocný, Johne. Johne! Johne!